Vysrané Vánoce všem, je tady Adolfín a jeho vánoční speciál pořadu Guten Schmacken. Tentokrát si budeme dělat klasickou vánoční perfektní vanilkový rohličky a nebude nám pomáhat nikdo jiný než samotná paní Rockstarová. Dobrý den. Ahoj Adolfíne. Drž hobo. K výrobě vanilkový rohličku potřebujeme ořechy, máslo, fanolkový zuka, taky hladká mouka a taky cukr moučka a taky dva žloutky. Perfektní. No nečuma, uklízej. A co nečuma, uklíz si to sám. Ty vole. Tak paní Rockstará, čím mám začít? Adolfíne, nejdřív rostlout 100 gramů ořechů. Řekla jsem 100 gramů, podívej se, co jsi udělal. Tak dobře. Pardon. Adolfíne, ale už toho mám dost, fakt. Perfektní. Tak, ořišky mám nadrcený, co s nima? Teď je opatrně nasyp do misky. Co dál? A teď, Adolfíne, 280 gramů hladké mouky. Hotovo! Ty hovano, Rockstar si přestala, ty ještě teďka budeš tím začínat, ty. To mám dost. Ježiš, takový plítvání potravin, co by děti v Africe za to dali. A co dál? No a teď 70 gramů cukru moučka, ale nevyšňupat, do mísy. Dobře. Stop, výborně. Udělal jsem to správně? Ale jasně, že jsi to neudělal správně. Kilo cukru, ty vole, co to je tohleto? Ty vole. Tak teď 80 gramů másla. To je moc. A dál? Jeden vanilkový cukr. Ježíš, to je zase moc. A dál? No dva žloutky. Ale toto není možný už. To jsi zbláze normálně. Na to já se nemůžu koukat. A aby byla lepší vánoční atmosféra, dáme si tam ještě ingredienci. To já nechci už. To je dva trefišla. Tak, těsto už je zpracovaný, už nemůžu, co dál. No teď jdeme válet ty rohlíčky. Dělej, Jancoj, neplakej se, neplakej se. Stará, a na kolik minut? Na 12 minut. A na kolik sekundo? Já ti dám sekundo, ty k***o! Zase zakrát, tohleto! Já jsem si k tomu chtěl dát mlíko. Do prdě, co tohleto je? To není možný, tohleto! To není! To není dafín, to je děbel, tohleto! Veselé, kovánoce všem a šťastný nový rok! Paní Rockstarová, paní